Ahoj, zdraví vás Ondřej z dalšího videa ze serveru Krafácie.eu a tohle video je po trochu delší době, přesněji po asi 4 měsících, naposledy vyšlo někdy v březnu, tuším video, a od té doby nic. Komplikace byly jisté, teda komplikace vyskytly se. Ono chvíli nebyl čas, pak když byl čas, tak už se mi do toho zase nechtělo. A v spousta takových jiných okolností pak byla škola, probíhala tady rekonstrukce pokoje mýho, takže jakoby tady jsem byl vůbec jako měsíc to byl úplně tady celý z hůru nohama. No a pak když už teda bylo po všem, no tak zase škola, no furt něco. No a pak kolikrát se mi opravdu na to nechtělo a říkám kolikrát i čas, protože vlastně vy vidíte, já nevím, 20 minut videa, ale už nevidíte kolem toho ty 2 hodiny, 3 hodiny, co jsem se připravoval, co jsem dělal okolo toho a tohle z toho. Ono se to nezdá, ale je to takový docela i náročný, jakoby v tomhle směru. No, nebudeme kecat, já tady v rychlosti ukážu, co jsem tady vlastně dělal. Já jsem tady občas hrál po večerech, po nocích, takže jsem tady trošičku něco udělal, trošičku víc. Ukážu vám jenom tady dole, co jsem dělal nahoře, to zatím necháme stranou, to se ještě můžete podívat na dimapě, jde to tam taky vidět. Tomu se budeme věnovat v některých z dalších videí, teď mám vymyšlený asi 4 nebo 5 videí dopředu. Takže to by mělo být dobrý, teď mám i čas to relativně, takže budu se snažit něco natočit, aspoň aby to vycházelo, tak já nevím, ty 2-3 videa za týden, to si myslím, že je optimální, protože každý den jakoby zaprý to je takový už co pak jako co mluvit a co dělat furt, dobře je to taky, ale jako pak i ty lidi to nestihli sledovat, protože já to vidím jenom takhle u sebe, prostě když někdo vydává každý den video, tak jako nestíhám sledovat, jo. Takže tak. Takže tak ty 2-3 videa za ten týden si myslím, že jsou úplně optimální. A co se týče mě, jakoby... A vás, abyste to stíhali sledovat. No. Nebudu kecat a jdeme hrát. A tak, tak. A co se tu událo? Tady jsem pokračil trochu... Pardon, někdo by volal. Takže jsem zpátky a teď úplně nevím, kde jsem skončil, protože mi někdo volal, přišel mi balík mezi tím ještě, takže to, jo, asi tady, že jsem pokračoval tady s tou chodbou, nikdo nic nepsal, nikdo tady nebyl, super, jo, tady jsem trochu pokročil, tady už to mám předvykopaný, to jsem si teď všiml před natáčením, že jsem to tady nedostavil, no a tady dál ještě pokračuje tohle, takže to se musí zbourat nahoře, tam už to je jinak hotový, to jsem myslím, že vám ukazoval už na videu, ale tam teď nejdu. Jo, takže tady už to je hotový. Asi takhle to nechám, možná ještě tady nahoře nějaký vysvětlení. Osvětlení vymyslím, protože se mi tady nelíbí takhle si černý ty, co tady jsou. Tady jsou, no, ale asi to nechám, protože je to takový jakoby vstup do toho podzemí, tak jakoby takovou, chci tady takovou částečně šedivou chodbu prostě, aby tady byla taková jakoby úplně nenasvícená, ale to, ale prostě aby tady, když přijedete sem dolů, tak aby to tady prostě svítilo. Jinak, pokračuju v rekonstrukci podzemí, trochu jsem tady ještě úplně jsem tady překopal celý tenhle ten spodek, jo, takhle, jak to tady je, takhle, že se tady takhle šlo a takhle jste došli. Tak to už takhle nebude, bude to úplně jinak, bude to, jak to bylo kdysi dávno. Tady už vidíte, jsem začal stěhovat, sklad se bude celý předělat, protože už se objevil jsem takovou trošičku efektivnější třídičku, která se mi mnohem víc líbí, na kterou pokud to dneska všechno stihneme, když se povede, co se bude, co se má povíst, tak to budeme dělat v příštím díle. Takže tady jsou zatím jenom cobblestony a ta hlína, co bylo tam z toho skladu. Tak to jsem všechno vystěhoval sem už. Tady už jsou, tak on, už to tady mám promyšlený, tady bude takovýhle
úvodní vstupní místnost, jo, ta už tady je částečně postavená, to tady jsem se trochu zase, tady byl kdysi ten sklad. Konečně co dělat. Tady už jsem si připravil nějaký materiál, představa nějaká zhruba co a možná by byla. Nejsem si úplně jistý, tady určitě bych chtěl tohle to vykopat. Počkat, tak ono to tady je. Tohle co bych chtěl úplně skopírovat stejně jako je trole. Takhle to prostě. Tohle to teda vykopat celý. A to jsem nemusel. Tak on se prostě tady naflákat. A udělat ze stone bricku takový rámeček. Takhle, jo, prostě skopíroval vlastně tady ten vnitřní styl, ale přenést to tady do toho venkovního. A tohle to asi ubouráme. To dáme pryč. A teď. Buď. Tady už začnou ty schody. Takhle, že by šili. A oni asi nepou úplně do kraje, si myslím. Tady určitě vykopat tohle, protože tady to nějak napojit. Buď to napojíme takhle. Prostě a sprostě. Jo, že by to takhle šlo rovnou do toho. A nebo by se tam udělal normálně ještě předtím blok, ale já bych to normálně nechal asi takhle, já bych to vůbec nějak, já bych to vůbec nějak nehrotil. A tady. Je především, jestli prostě takhle, prostě, jestli takhle vzat ty bloky. Tyhle. Ale asi jo, protože vlastně ten rám ten tady, nebo jakoby ty sloupy jsou z těch briků. Jo, ale, a teď jestli tam dá takhle se na to ty sleby. Ale i tak je to takový nízký, jo, že vlastně šipu takhle. A tohle co tu se mi zase nelíbí, že to už je takový docela dost vysoký. Ale možná, že jo, když se to ještě dá tady. Takhle. Tak ono by to možná ve své podstatě tak být mohlo. Jo. Takhle, že bych na to dal takhle, takhle. A já to dám pryč, protože to tady vypadá blbě. Asi takhle, že bych to možná udělal. A teď si tím úplně nejsem jistý, jak to bude vypadat. Já to tady jako něco flákám. A proč to stavím takhle, když to má být takhle. Tak, jo. Tam úplně ten blok, ten tam, ten úplně tady prostě je pic, ten tady bude, ups, pic s tebou. Jo, tak jestli to udělat. Zase nějaký slime tady, kde je. Jestli to udělat takhle. Ale to vůbec nevypadá špatně. A tady z boku to nějak zadělat. Teď nevím, jestli to vyplnit takhle s tím vnitřek cobblestonem takhle. A to taky nevypadá špatně. A když to ukopnu, jo, tak už tam nevidět ten roh schodu, to je blbý. Ale bych to možná nechal i takhle.
A nebo když udělám tady ještě ten takový jakoby sloupek z toho. Ne, to už vypadá zase blbě. A když bychom to dali jakoby jedna dovnitř. A ne dva, jedna. Jo, takový ten, jak to tady máme všude, ten styl. To zase vypadá taky jakoby, na mě to působí teď jako nedostavěně, nebo to, takže to dáme asi takhle, bych to dal. Jo, tohle se s tím může vykopnout. Jo, to zase tady pak zaplním, takže to úplně, úplně jedno. Jsem ho klidně mohl nechat. Asi takhle bych to nechal. Tady abych doplnil ten styl, tak tady bych normálně dal tohle redstone. Jo, redstone tam dám. Ne, redstone lampu. Takhle, asi takhle bych to nechal. Myslím si, že je to dobrý. Určitě napište do komentářů, co si o tom myslíte, jestli by se to ještě nějak mělo upravit. A mě to přijde, no z boku je takový, no. Takový divoký ještě. No tak mohli by tady byly ty, že jo. No, mikrobloky, tak bych to udělal, jakoby jenom kousíček utopení, ale už bychom chtěli moc, a takže to sami uděláme tady. Takhle nevím, jestli to nechat, nebo ještě možná, když bych tady k tomu dal schody, ale teď si nejsem jistý, jak by to vypadalo. A to bych tam nedával. Si myslím, že ne, tady jsou bloky, jenom že zase tady, jak by to vypadalo. By bylo moc velký takový jako zub. A teď, asi tady pravděpodobně bych dal lampu. Ani bych dal takhle stan. Jo, ale ono to vypadá blbě. A nebo... Počkat, jde to udělat, aby bylo... Mělo by to jít udělat. Jakoby, já bych měl tady blok a na něm lampu. A napájel to nějak takhle. Jo, jde to, dobrý. Asi jsem takhle stavěl tenkrát lampy. Já už, no ještě už si to nic nepamatuju. Takže tak. Tady podkop, nikdy nekopejte pod sebe. Vím, že už si to můžu dovolit, protože vím, že tady nic pode mnou není, žádná láva. Jo, a takhle asi. I když to taky není úplně ono, s tím si zase nejsem spokojený v tom smyslu, že ta lampa tady prostě tak jako trčí úplně. Ale... Jo, že je prostě taková jakoby, abych ještě na ní dal dokonce z vrchu docela ten, jako. Je zase to už se mi zase, že je to tady takový vysoký, jo. Ale počkat, já ještě když tady přetrám ten schod, no, když to odkopnu. Tak si myslím, že to je právě celku divně. Tam asi dám ten slab, prostě. Asi jo, ale vypadá to, takhle se vypadá v celku dobře, jako. No jak tam není vidět ten. Jak tady dám tu páčku ze spoda. Si musím trošku potrochu víc, než jsem chtěl. Jo, tady. Takhle. Páčka. Tady všechno zaházet, takhle a tohle a tohle, tak jo, já jsem se chtěl podívat trochu z dálky, no jo, ale asi takhle bych to možná i nechal. A nebo druhá varianta, jakoby jet zároveň tady s tím sloupem.
Ale to už by zase mi tady nesedělo s tou cestičkou, ale jestli je zase takový pěkný, že je to jakoby do toho zasunutý. A určitě bych tady dal ještě jednu lampu, aspoň 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže bych dal tady na vrchol. Jo, tady to úplně v pohodě vlastně, tam máme pod tím nic. Tam pod tím nic není, takže takhle. Takhle. Opět bych na to fláknul takhle ten. No, tady už bych dal nic asi. Já nevím, jestli tam udělat, jak ono to tam bylo předtím udělaný. Tam byl nad tím vlastně hned ten oblouk, že jo? Jo, takhle. A počkat, to jsem tady, tady to bylo zase jinak udělaný. Jak to tady bylo? Protože mně se tam zase nelíbí ten vstup, jakoby. Tady to bylo úplně. No takhle, no. Tak já nevím. Tam je jako divný. Jo, protože já bych to mohl udělat jakoby. O. Jo, takhle. Tamhle až. Já bych to mohl udělat ještě. Teď mě napadla jedna věc. Jo. A tohle to zrušit. A dá to udělat ještě tady jakoby. Jo, tady máme ten. Tohle dát pryč. Lopatku od těm nepotřebuji. Tak to tady udělat takhle. Jo, ale. Ale všechno má svý ale. Tady bych tohle. Tohle bych dal pryč. Tohle taky, tohle taky. A dal bych tady místo toho schody. Aby to bylo takový. Takový jakoby. Oblouk, aby to tady udělalo. Jo, a tady je to. Tady bych možná i fláknul takhle. Tak ukáž, jak to bude vypadat. Zde bude vypadat úplně retardovaně. Nevypadá to úplně marně. Ale zase jakoby nekoresponduje to tady s tím stylem, že tam je prostě takový jakoby spíš takový ostrý oblouky tady, že jsou. Takže já bych tam možná ty spodní schody, ty bych dal pryč. Ty dát pryč, dát tam místo toho, tady místo tlenat si dát zpátky ty. Tady ty stone bricky. Jo, a teď možná bych to i zkusil jako se na to podívat. Čekat, já se na to kouknu, ještě tak to zase upravíme, protože tady co to je takový. Opravdu, jo. To chce posunout určitě. Je tam takový jakoby slabý ten oblouk. Tady je to takový, jakoby všechno takový masivně udělaný. Takhle. Dát sem. Tohle sem. A tohle vykopnout. Blok. Schod, další slime. Ta. Ježiš, tady jich je zase. Jako tady s tou parkovou úpravou jsou jsem velice spokojený. Tu vůbec bych tady nic neměnil. Na ní. A. Tak ukaž, jak to vypadá. No. Možná ty sleby ještě roztáhnout až k těm schodům a nechal bych to už. Asi. Takhle, anebo v případě by se ty schody ještě dali pryč. Asi, no, i když. A nebo. Ono to tam vůbec bylo udělaný. Že jsem to rozkopal, už si to nepamatuju, screen nemám žádný. Do prčic. Čučučuču. Jo, bylo jedna utopený. Že mi se to zase taky takhle nelíbí, protože se mi nelíbí zase, že je to tady tak, takhle jakoby dva široký, já to dám pryč, se mi to nelíbí. Takže zase tohle co se mi taky nelíbí, jak to tam zde zároveň. Mně se taky furt něco nelíbí, já jsem hrozný. Takhle.
Sejš tam udělám takový ten, jakoby oblouk, tak to bude taky blbě. Když tady tohle z toho ukopnu. Když to tady ukopnu, hele, tak co se s tím, co se stane, když to ukopnu? Takhle. A jo, a asi. Jo, a to bude asi ono, co s tím. Záhada hlavolemu vyřešena. Jo, asi takhle bych to nechal, možná, nevím, nejsem si úplně jistý. Asi jo, tady i ty lampy bych možná nechal. Asi se mi vycházela ještě jedna lampa, ale abych nechal, vzhledem tomu, že ty schody jsou taky krátké, bych nechal akorát jednu na začátku, jednu na konci. A víc bych to nějak prostě nehrotil. Jo, tohle co se tady může takhle zadělat. Jo, a to pak zahážu mimo záznam. A tu cestu si tam nechám. Asi jo, asi bych to takhle nechal, jsem s tím docela i celkově spokojený. A pokud nějaký rady máte, tak určitě napište, jo. Pokud vás něco napadá, aby se to dalo vylepšit, tak můžete napsat, jako rád si to přečtu. A ne, tady ne, necháme tady ten schod. Jsem myslel dát tady ještě, aby to jakoby korespondovalo, tady dát ještě, aby se jako to, ale tu by se zase zakryla ta lampa, to nechci. No, tady sice z boku, to vypadá tak jako, a když by se tady dali úplně jakoby, dali ty cobblestony a dali se tam sleby, briky. To vypadá ještě víc strašně. Nechám tam ty noci cobblestone, protože jakoby, když něco stavíte, tak si určitě snažte jakoby vyvarovat se velkým rovným plochám ze stejného materiálu. Prostě, jo, a on se to aspoň, tady, ten cobblestone už to přece jenom zase trošičku rozbíjí a už to zase nevypadá tak pitomně. Jo, takže asi takhle. Tady bych asi jo, úplně to samý. Jo, akorát, že tady bych posunul, jo, tam bych posunul ten oblouk, ten bych tam asi zachoval. Ještě postavíme ještě tak tam, co já teď koukám, že už docela dlouho natáčím, i když já jsem byl jakou dobu pryč, začínal jsem, no. Kolik 20 minut, 25 už to možná má. Teď si nejsem jistý. Jo, tohle co bych dal pryč. Tady bych to zaházel. Tam myslím, že byl kobus, nebo to bylo jedna vyšší. A jo, bylo. Takhle. Takhle ne. Jo, a tady mi vylezly moje úsporný ty. Takže to tam musím doplnit. Já to tady jenom takhle sfláknu. Takhle si schody. Kdyby tady nebylo od věci ještě udělat. Tady nahoře je zase tohle. Tady mám hlínu. Ne. Pojedu, tam už bude schod. Si ty schody vůbec nezapustit, jako by tady. Jo, tam už je vlastně zapuštěný, takže možná tady bych takhle to a tady už bych dával první schod. Tady ty schody budou malinko užší. Možná ten díl bude trošičku delší, ale to si myslím, že vůbec nějak nevadí. Že tak prostě kolo to nebaví, jak to vypne, že? Já jsem zpátky, trochu jsem to tady dělal, ještě tady bych mohl. Jo, na tom vlastně musím jen doplňovat. Takže jsem to nakonec takhle vymyslel, jo, takhle to vypadá z boku. Nevím, nejsem úplně jistý, jestli to takhle zůstane, nevím. Nedokážu posoudit, ale asi nejspíš jo, nevím. Akorát tady je problém, jak rozsvítit tuhle lampu. Protože a když dám tady vlastně odsud, tak to bude vidět, páčku. Když budu vlastně tenhle ten blok napájet,
ho budu napájet tady odsud a to bude vidět. Když ho budu, jakoby... Čekat, to tady rozkopu. Když vlastně tenhle ten blok budu napájet tady z boku, tak tady mám z boku díru. Jo, takže jako tady vůbec absolutně nevím. Ze spoda, když to budu napájet, tak tam budu mít díru zase tady. Jak to nějak inteligentně vymyslet? Jo, protože jako nechci, aby mi tady takhle z... No, prostě takhle celý to a... Prostě jo, prostě páčka. Prostě jako úplně, nevím, úplně retardovaný. Nevím, vůbec jako nic mě nenapadá teď absolutně. No, já chci, aby to tady prostě z boku, prostě, protože musím furt prostě. Aby to tady z boku vypadalo takhle pěkně, čistě, jo. To samý tady, jo. Takže nevím, jako vůbec, jak to napájet. Nebo ono, pak by se to dalo teda tady z boku napájet. V tom případě byste musel zadělat tenhle ten zářez. Já myslím, že jsem tady nechával kvůli té bráně, kvůli té mříži, jakoby. Je to pak vypadá tak jako líp. No a zase tady jakoby dvě lampy nechci dávat vedle sebe úplně. Vůbec nevím. Možná, já se když tak chvíli nad tím budu přemýšlet. Možná něco vymyslím, taky možná, že ne. Uvidím, to je taková nevýhoda prostě. Že do těch lamp, jakoby, že bych takhle na to kliknul a otevřel se mi tam nějaký ten a dal bych tam, já nevím, páčku a nebo torčku, že nebo jako baterku, jakoby, a svítilo by to. No jo, no. Takže tohle, co to je pro dnešní díl všechno, v příštím dílu to se vrhneme na ten sklad. A já ho do příštího dílu, tady ten starý sklad vlastně, čekaj, jak se to vůbec dostal tady. Tohle, co všechno to tady příští díl, až začne, tak to tady nebude už. To už bude úplně všechno pryč. A jo, teď zase nevylezu ven. Odsud. Jo, tady. Tady mám dírku. Jo, takže v příštím díle už tady prostě to, jo, a tady už bude rovná podlaha, tady už bude díra vykopaná na ten nový sklad, a trochu lepší, než je tenhle. Tohle, co jsem stavil podle Pedra, a myslím, že jsem tam ani nic neupravoval, akorát jediné, co jsem stavil, sám se byl tenhle ten výtah vlastně na ty itemy. Jo, a tady ten časovač a tenhle tu výpalovnu automatickou. U toho nového skladu bych to chtěl asi pravděpodobně taky udělat. Sice nevím jak, ale nějak to tam zakomponuji, ještě to promyslím. A tak. Takže jo, takže děkuju vám za shlednutí, mějte se hezky, užívejte si a uvidíme se u dalších videí a zatím ahoj.